Kto sleduje portál islabs.sk, určite vie, že jedným z našich partnerov je aj spoločnosť Fitness House. Aktuálne mám na telefóne pani Brusmanovú, Pavlinu Brusmanovú, ktorá je spoločničkou tejto spoločnosti. Pavlina, poďme rozprávať najprv niečo o spoločnosti Fitness House a potom nadviažeme na akciu, ktorú aktuálne štartujete, ktorá začne v pondelok. Takže čo je vlastne Fitness House? Pochváľte sa. Dobrý večer, Igore. Pochválime sa určite. Takže Fitness House je internetový obchod pro Českou i Slovenskou republiku s oblečením značek Better Bodies a Guest. Zaměřujeme se pouze na tyhle dvě značky, protože věříme, že je to opravdu to nejlepší na trhu, co můžeme nabídnout pro zákazníky nebo pro lidi, kteří se věnují cvičení, fitness, kulturistice. My jsme v velmi úzkom kontakte, aj kvůli tomu, že my jsme vám pomáhali s výberom športovců, který byste mali vy podporovat. Tak koho aktuálně Fitness House, respektive Gasp a Better Bodies podporuje? Takže aktuálně v našem týmu jsou sportovci, atleti z České republiky a ze Slovenska. Z Čech jsou to vlastně Tomáš Bueš, Valerie Peršina, Vojta Korytenský a Karel Fried. A ze Slovenska potom Marian Čambal, Tatiana Kožuchová, Saskia Cakoci a Lubica Berešová. Ako ste spokojní so spoluprácou týchto športovcov, so spoločnosťou Fitness House? Sme spokojení veľmi. Všichni nám dělají samozrejme radosť, ať po stránce té sportovní, samozrejme v té nedávné minulosti velké úspěchy Saskie a Vojty. Věříme tomu, že na to navážou i ostatní, respektive teď na té plánované akci Tomáš, Vojta a Marian, že se určitě dobře umístí a budou samozřejmě tím reprezentovat i nás jako Fitness House. Víte čo, úprimně mám já velkou radost, že uspěla Saskia, uspěla aj Tatiana. Uvidíme, ako sa bude dariť Majovi Čambalovi na súťažiach USA. Úplne povedané, veľké prekvapenie pre mňa je Vojta Korytenský, ktorý zvíťazil na súťaži v USA, získal priamy postup na Olympia Weekend. Viem, že budete s Marianom a s Vojtom aj Tomášom Burešom ich sprevádzať na tej americkej tour. Čo máte v pláne? Čo ste si pre nich vymysleli, respektíve pripravili s Fitness House? Tak my si na ně ani moc vymýšlet nechceme, protože věříme, že to budou mít poměrně náročný. Nicméně vlastně budeme je doprovázet na té cestě. S Majem odlítáme už vlastně teď v pondělí brzy ráno do Chicaga, kde bude závodit. V tom Chicagu se k nám připojí ještě z Čech Honza Toušek, který závodí v nové kategorii Classic Physique a má za sebou vlastně už nějaký úspěchy právě taky v Americe. Takže vlastně v tomhle složení budeme v Chicagu, budeme sledovat a samozřejmě monitorovat a zprostředkovávat i fanouškům jak Fitness House, tak samozřejmě Mariana i Honzi tu jejich přípravu, dny před závody, jak tráví samozřejmě závody jako takové a i potom samozřejmě další dny po závodech, které pro ně budou znamenat přípravu na ty další, které je čekají. My odlítáme s Majem potom do Vancouveru, kde se k nám připojí vlastně i Tomáš s Vojtou. Tam všichni tři budou závodit myslím, že v termínu, tam je to 9., 10., 7. A po těchto závodech odlítáme společně všichni do Los Angeles, kde jsme si právě my už trošku pro ně připravili nějaký program a to bude focení. Fotit chceme samozřejmě v oblečení Guest, které kluci nosí, do kterého my vlastně oblíkáme a fotky chceme udělat ne klasicky prostě v ateliéru nebo v posilovně, ale nějaké zajímavé, takže máme v plánu fotit na Muscle Beach, chtěli bychom fotit u Las Vegas v kanionu Red Rock
a takovýhle nějaký prostě trošku zajímavější fotky udělat. Rozumím, Pavlíno, otázka je, kdo to všechno vymyslel? Kvůli tomu, že vymyslet, naplánovat, to si vyžaduje nějaký čas. Kdo stojí za tím? Když to řeknu úplně jak to bylo, ten úplně první impuls přišel od Maja, který vlastně nám řekl, že letí do Chicaga na závody a jestli ho vlastně nechceme doprovázet, respektive jestli nechceme letět taky. Což se nám samozřejmě líbilo a začali jsme tu myšlenku trošku rozvíjet a nakonec z toho vyplynulo opravdu to, že se k nám připojil i Tomáš s Vojtou a vznikla z toho právě tady hlensta, řekněme, jak jsme si nazvali Fitness House America Tour. Otázkou je, že či tie fotografie budú použité len pre Fitness House, alebo dáte ich napríklad aj k dispozícii Better Bodies a GASP? V každém případě budou k dispozici právě i výrobci GASP, protože budeme převážně samozřejmě fotit v GASPu. Kluci nejsou úplně figury na Better Bodies, to už jsou opravdu velký chlapy, takže to nosí GASP. Ale i samozřejmě s výrobcem jsme toto všechno konzultovali, i se trochu radili, takže fotografie budou poskytnutý právě i přímo jim. Takže věřím tomu, že se kluci dostanou jak na jejich stránky webový, na jejich sociální sítě, takže se určitě objeví i v tištěných katalogách. Kdo jich bude fotografovat? To je otázka, která má zaujímá. Tak, s fotografováním to bylo trošku složitější. Původní plán byl jasná volba, to byl samozřejmě Pepa Adolf, se kterým jsme se ze začátku domlouvali, ale bohužel prostě Pepa z nějakých pracovních důvodů nemohl prostě přislíbit, nebo dopředu nám přislíbit 100% účast, proto jsme museli volit jinou cestu. Chtěli jsme řešit fotografa přímo místního z Ameriky, ale nakonec jsme se rozhodli, že s námi pojede, respektive za námi přijede do Los Angeles Ondra Čečetka, který bude vlastně ten poslední týden monitorovat veškeré dění a právě tadyhle profesionální focení bude mít na starosti on. Uhum, to znamená, že vlastne všetky fotografie, tým pádom sa, alebo informácie, objavia sa na oficiálnej stránke Amix, objavia sa na stránke Fitness House a dohodli sme sa, že objavia sa aj u nás. Platí to stále. V každém prípade budeme vám posílať z celé té akce pravidelne nejaké podklady, aby ste vy ako East Labs mohli pravidelne poskytovat svým čtenářům informace a samozřejmě aktuální fotky, momentky z přípravy, nejenom z tréninku, ale z běžného dne, jak tam kluci budou prostě trávit. Ale v každém případě budou fotky uveřejňovány na stránkách Fitness House a i na stránkách East Labs. Mnohí fanúšikovia kulturistiky, fitness, športovci, ktorí súťažia, tak hľadajú sponzorov. Kto sa môže stať ďalším členom Fitness House, respektíve čo by musel splniť, aby ste ho oslovili s ponukou, vedeli by sme ťa nejakým spôsobom sponzorovať, vedeli by sme ťa nejakým spôsobom podporiť? Je to peklitá otázka, ale nám se určitě nejedná pouze o to, aby ten sportovec měl vyloženě nějaký perfektní výsledky, ale musí to být člověk, který má samozřejmě charisma, který zaujme nejen nás, ale budeme věřit tomu, že zaujme i širokou veřejnost a dokáže to oblečení dobře propagovat. My v tuhle chvíli máme rozjednanou spolupráci s dalším sportovcem právě, kterého bychom chtěli podporovat, a to s oblečením Better Bodies. Nebudu zatím říkat, o koho se jedná, ale myslím si, že pokud se dohodneme, tak velice brzy
velice brzy se to ukáže a tady toho sportovce představíme. A do podzimu bychom chtěli oslovit nebo najít ještě nějakou bikini fitnessku, takže na tuhle mstu, nebo respektive na tu bikini fitness bychom pak asi nějakým způsobem připravili takovou soutěž. Určitě by tam byly nějaké podmínky, které bychom vyžadovali splnit a potom bychom si vybrali z těch účastnic. Takže chceme to udělat trošku formou i nějakou takovou zajímavější v tomto případě. Chtěla jsem ještě říct, že samozřejmě žádosti nebo nabídky na spolupráci nám chodí opravdu denně, chodí nám jich poměrně velké množství, ale samozřejmě chceme si vybírat ke spolupráci lidi, se kterými se i my budeme cítit určitě dobře. Veľmi šikovné, ja to oceňujem. Páči sa mi to, že vlastne vy nevyžadujete, aby to bol hneď od začiatku úspešný športovec. Mal by to byť nejaký talent, opäť nadviažem na tú Cakoci. No Cakoci, keď ste si vybrali, tak v podstate ona mala 14. miesto z majstrovstva Európy, mala tam nejaké druhé miesta z nejakých medzinárodných súťaží. A v podstate aj s fitness houseom ona vyrástla na hviezdu. Vyhrala majstrovstva Európy, vyhrala absolútny Diamond Cup, vyhrala absolútnu amatérskú olympiu. Zrejme vstúpi aj do pro kategórie. Uvidíme, či to bude koncom tohto alebo začiatkom budúceho roku. To znamená, že v podstate musí mať nejaký potenciál, tak? Určite. Určite. My sme samozrejme velice rádi a moc nás teší úspech, ktorýho Saskia dosáhla. Verím tomu, že určite bude pokračovať dál i v té pro lize, takže věřím tomu, že určitě jo. A jsme samozřejmě moc rádi. Děkujeme i vám, protože i Sasky jsme získali díky vám, díky Islabs. Ona je členkou Islabs týmu, to znamená, bol by som blázon, ak by som neodporúčal niekoho od nás. Takže ja som rád, že odporúčal som, vy ste ju prijali a v podstate ste spokojní s ňou. Rovnako ako s Tatianou. Presne tak, v každém prípade. Dobre, ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ja iba pripomeniem, na telefónnej linke som mal Paulinu Grussmanovú, spolumajiteľku spoločnosti Fitness House. Fitness House je spoločnosť, ktorá predáva v Česku a na Slovensku svetoznáme značky GESP a Better Bodies. Fitness House podporuje športovcov aj v Čechách, aj na Slovensku. Ako ste počuli, v pondelok Fitness House plus Marian Čambal a spol. Odchádzajú na súťaže do Spojených štátov, to znamená, že budeme ich sledovať, budeme mať informácie z prvej ruky, ktoré sa objavia u nás na webe. Verím, že Marian uspeje, verím, že Fitness House bude spokojný s výsledkami, ktoré dosiahne v Spojených štátoch. Ďakujem pekne za rozhovor, prajem všetko dobré. Ďakujem moc krát a budeme sa tešiť na príspevky a na to, že vám budeme pravidelne posílať nejaké informácie z Ameriky. Budeme ich čakať. Prajem príjemný zvyšok. Hezký večer. Naschledanou.